Vítejte u meditace, která vás přenese do stavu uvolnění a dovolí vám zbavit se čehokoliv, co vám neslouží, a zároveň otevře vaše tělo, mysl a duši pro přijímání nové, léčivé energie, myšlenek, vhledů a jiných věcí, na které se zaměříte. Uvelepte se v sedě nebo v leže. Uvolněte ramena. Ujistěte se, že máte krk v pohodlné pozici a uvolněte obličej a čelist. Začněte pozorovat svůj dech, aniž byste ho nutně se snažili ovládat. Nechte celé tělo postupně úplně uvolnit. Buďte si vědomi své mysli, ale nesnažte se ji měnit. Jen vnímejte, jak vzduch pomalu a klidně proudí nosem. Vnímejte, jak jemně uvolňuje vaše břicho a všechny orgány. Vnímejte, jak výdech pomalu a klidně opouští nos a umožňuje uvolnění veškerého tlaku a pnutí v břiše. Pokud potřebujete dýchat ústy, je to v pořádku, ale zkuste, zda jste postupně přeci jen schopni začít dýchat nosem. Pokud vás to nutí zívat, je to znamení, že vám nervový systém pomáhá dostat se do stavu uvolnění, proto to nepotlačujte. Snažte se vědomě uvolnit břicho. Pokud ho máte stažené, dovolte mu, aby se pohybovalo, jak chce. Vsaďte bradu jemně dovnitř, tím uvolníte krk a ramena. Špička jazyka je opřená o horní patro. Může se tak uvolnit čelist i tlak mezi zuby. A jen vnímejte vzduch, který prochází nosními dírkami jako jemný vítr, a naslouchejte jeho zvuku. Po výdechu na chvilku zadržte dech a jakmile budete potřebovat,
Nadechněte se a pozorujte, jak dech uvolňuje bránici a vzduch vyživuje celé tělo. Vnímejte, jak dýcháte jemně a tiše, jak téměř necítíte žádný vzduch, jak prochází nosními dírkami. Buňky tak snadněji získávají více kyslíku. A nyní přeneste pozornost na oblast břicha. Vnímejte, jak se s nádechem přirozeně rozšiřuje a s výdechem pomalu klesá dolů. Není třeba vyvíjet tlak, jen pozorujte, jak je břicho úplně uvolněné a tak se všechny orgány mohou zbavit veškerého tlaku a napětí. Vnímejte své břicho a přijměte ho takové, jaké je. Pokud chcete, můžete si položit dlaně na břicho a začít ho jemně masírovat ve směru hodinových ručiček. Kroužit dlaněmi kolem pupíku. Vnímejte váš dech a pokud chcete, můžete začít s každým nádechem nechat do dutiny břišní proudit léčivé světlo. Představte si, jak se rozšiřuje do celé dutiny břišní. Nebo se zaměřte na jeden konkrétní orgán a vnímejte, jak světlo uvolňuje případnou stagnaci, která by zde mohla být. Posílejte břichu lásku, protože odsud vychází život a skrze břicho tělo život podporuje. Pomalu uvolněte ruce zpět do pohodlné pozice. Všimněte si jakýchkoliv rozdílů ve svém těle a pokračujte v dýchání. Rozšiřte nádech tak, aby zahrnoval
celé vaše tělo. Nadechujte se každým pórem své kůže. Vydechujte každým pórem a představujte si, jak dech vyživuje celé tělo. Jste plně v souladu se svým dechem. A teď si zkuste představit a vnímat spojení mezi srdcem a ledvinami. Zkuste si představit a vnímat spojení mezi srdcem, mozkem a dělohou. Představte si krásné světlo, které je spojuje a pulzuje s každým dechem. Teď si zkuste představit a vnímat, jak je krev vyživována prostřednictvím dechu a pohybuje se tělem jako klidná řeka. Představte si, jak se vody země pohybují pod zemí i na zemi a vyživují ji. Jste jedno s celou přírodou. Jste v souladu s přirozeným rytmem Matky přírody, který podporuje zdraví, štěstí a vitalitu.
dál můžete takto uvolněně relaxovat. A jakmile budete připraveni se vrátit do přítomného okamžiku, několikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. A pomalu zahýbejte prsty u nohou i u rukou.